Ještě před začátkem videa vám chci říct, napište mi, že mám 20 odebíratelů. Dík. Hele, já ho musím přidat, že? Já jsem na to úplně zapomněl, že to... Sorry, kam? Hej, já se ti omlouvám, hej, já jsem zapomněl úplně na to, že mám s tebou natáčet. Já už hej, já jsem fakt ale dement. Nejsem? Neřekl bych. Ukaž toho Majka, minule jsme to nikdo neviděl. Halo? Tady. Ty máš na něho skin? Jo, zase skin, no. Ale to asi jedno. Jo, takže nazdar lidi, a z toho videa dneska vám chci pogratulovat, no i sobě, že jsme dokonce dali 20 odebíratelů. A pozor, nová novinka, jsem furt co novinky, za 30 odebíratelů, tak se odhalím. Jo. Říkám to blbě, ale odhalím se. Prosím, nedávejte. Ne jako dávejte odběr, ale... Proč zase já musím něco dělat? Takže tak. A něco vám chci ukázat. Mého vlastně kamaráda, takhle. On má prostě raz, dva, tři. On má 3 brawlery a chybí mu jenom Unity chybí 2 a u Majka a MZ chybí jeden trofej. A Edgar má 14. Což já mám Edgara zase na ránku 21 a mám na něho skin, že? Takže soutěž už máme 20 odběratelů. Chci poděkovat tomuhle typ. Tenhle jsem člověk, tak se známe. Druhý se mi ozval a bylo to vyřešené. S tomu týpkovi a toho druhého jsem moc, já ho nemohl vidět někde, on nenapsal nic, ale spadl. Já jsem spadl, nedávej ready další, prosím. Takže tak, můžeš pozdravit do videa, jestli chceš. Jestli chceš teda. OK, takže tak, no to mělo být v další, ale teď se úplně zamotal lidi. Takže chci pogratulovat tomu člověkovi, že mi poslední dal odběr naposledy. A jo, takže tak. Soutěž bude, dneska je, já se nevím. Já jsem taky blbec, já už ani nevím, jakého je. Dneska je 27. To znamená, že 31. v ten den, kdy bude vysvědčení, tak si vezmu samotnej, no ne samotný, ale ukážu vám, že jsem fakticky dohromady, ukážu vám že jsem fakt dal ten dárek, nebo to soutěž. Takže nezapomeňte 31. A jo, takže u toho videa by to bylo všechno, ale my potřebujeme druhý výherce dostane jednu věc až za měsíc, což je druhého. Něco zrobit a teďkom kamarád si vzal Stardrop, mi to říkal teďkom. Tak jo, já vám to teda ukážu, co mu padlo. Jestli teda něco mu padlo vůbec. Teďko můžete vidět, on tu ke mně přišel, kamarád. A můžete teďko vidět, že má Epic Stardrop, který jsem vydal dneska. A jdem na to 3, 2, 1 teď, jestli ti nevadí, že se to kliklo. Oh my gosh, však to je doslova lepší než to moje. Proč mi padly nějaké blbé coiny a mu padly? No víte co, podívejte se na to video. Čau.